Dobrý nedělní podvečer, skoro na Tři krále tady v kyně Hvězda v Uherském Hradišti na 9. ročníku ohlédnutí letos, nebo dnes za rokem 2014. Vidím, že mě tady Tonda Vrba ještě chce pomoct, abych na všecko zapomněl, tak doufám, že se mi to nepodaří. Já jsem hrozně rád, že jste tady v takovém počtu, ať už teda, jak vás už za ty roky znám, výstavníci nebo fotografové, kteří tady jsou už po několikáté, tak i ti noví, i rodinní příslušníci, zájemci o fotografii a o kino Hvězda, o folklor, o muziku folkloriku. Tím bych chtěl zrovna představit tady chlapy, kteří za mnou stojí, případně tady klečící, jestli můžu říct primáš Petr Pavlinec, nebo jak vy to máte v kapele, no, ani nevím. Lepší bude tady tenhle, za primáše. Tak, tady je primáš teda, omlouvám se. Ale chtěl jsem hlavně říct, že ten letošní večer, tak jak v minulosti jsme měli večer s Hradištanem, straňanský večer, horňácký večer, tak letos jsem pojal myšlenku a po domluvě se Šárkou Hánovou jsme směřovali to představení muziky folkloriky i jejich různých hudebních výbojů a fúzí a současně s představením videoklipů a dokumentů o jejich tvorbě, protože to je věc, která mě i celoročně zaujala v roce 2014. A tak jak je ten letošní koncept pojmenovaný trochu jiný folklor, tak já si myslím, že i ohlédnutí je trochu jiná výstava. My se snažíme vlastně oslovit autory a fotografii napříč regionem, a to jak v dolňáckém, tak v horňáckém, a snažíme se vlastně, aby ty fotografie byly vše vypovídající. To znamená, snažíme se to tlačit jenom do folkloru, budeme rádi i do budoucna, když to budou fotografie výtvarné, občanské, sportovní a já nevím jaké, když ta tvář regionu se tady zobrazí za ten celý rok v co největší míře, a současně vlastně se přiznám, že i já trošku sleduju to, co nového se třeba na té folklorní anebo v jiné kulturní scéně děje, a snaha je vlastně tady na tom večeru při ohlédnutí představit něco nového, něco, co se neopakuje, co za ten rok se ukázalo jako svébytné, živé, jako něco, kdy ti umělci se o něco snaží, nebo umělci, nebo lidi se zájmem o kulturu a folklor. Takže tímto bych jim chtěl poděkovat a současně vás pozvat na ten koncert, který začíná 18.30. Letošní autoři ohlédnutí mají vstupenky gratis, pokud jste to nestihli přečíst v mailech, tak vám to tímto říkám, a pak si je prosím vyřiďte na pokladně jenom vstupenku volnou a dostanete tam i dárek k tomu. Tak tolik na úvod, já bych jenom chtěl představit rozhodně, my ani neříkáme porota, my se snažíme spíš mluvit o jakési výběrové komisi nebo něčem podobném, protože já bych byl i nerad, aby obecně byla tato výstava a výběr těch fotografií vnímán jako super soutěžní záležitost, aby jsme třeba někoho neodradili do budoucna. My se snažíme vždycky nad tím výběrem nějakým způsobem, nebo já ne, já jsem jenom jakýsi tajemník té výběrové komise, ale ti tři porotci, když jim tak řeknu, vybrat takové fotografie, které mají kvalitu, zajímavost a současně jsou pestré v tom záběru regionu. Takže já představím asi nejznámější z té fotografické scény, ale současně prvoročák, když to tak řeknu, a jenom pro letošní ročník, protože my jsme se rozhodli jedno místo toho komisaře, když to tak řeknu, vlastně točit, a pro příští rok zase oslovíme nového člověka, který se zájmem o výtvarné umění, o fotografii, nebo i třeba bývalého tady fotografa, který tady získal nějaké ocení. Takže napravo ode mě Jiří Štrajt, už toho vítám. Dlouholetí spolupracovníci, nejenom v pozici tedy komisářů, ale například Marek Malušek, tady vedle mě stojící po pravici, je dlouholetý spolupracovník a výstavní spolupracovník městských kinů Uherské Hradiště. Vedle Štrajta Michal Stránský také od začátku stojí tady. Já, než předám Mindrovi slovo, protože tím, že je tady nový a navíc pochází z jiného regionu, že buď v Opavě, v Praze nebo na Sovinci, tak možná má i trošku svérázný anebo svůj nadhled nad tím, co jsme se tady snažili a snažíme už 9. rok dělat, tak bych jenom poděkoval, protože bych v průběhu vernisáže na to mohl zapomenout, všem partnerům a všem spolupracovníkům této výstavy a tohoto projektu, což vedle městských kin je i občanské sdružení Fotomosty, a pak jsou to spolupracovníci
gastronomii, které určitě najdete například tady na obrazovce.